Tak teď to vede, dneska to uvedete někdo jiný. Já to uváděl v minule. Vítejte u dalšího dílu Obrazárny, kde si každý z nás vybere tři své nějaké obrazy, třeba oblíbené nebo nějaké, co pak chceme komentovat všichni. A jdeme na to. To má krásné světlo. To je úplně obrázek, jak malovaný. To je malované, že? Ty jo. To mi říkáš, že to vybral Václav. Taky se mi to zdá netypické, ale jako mně se to vlastně strašně líbí, protože vlastně tam je jako úplně úžasná hloubka toho prostoru. Jak se tam vlastně vzadu tyčí nějaká ta silueta nějakého toho kostela, že jo, s tím městem, potom tam vlastně ten plán předtím jsou takový ty postavy v té možný dálce, že jo, který se postupně jakoby zdetelňujou, až vlastně tam je vypíchnutá vlastně ta skupina těch děvčat tam jakoby v té pravé části, až to vlastně jde do toho detailu té prodavačky, té zeleniny, jo, zeleniny. No je to strašně vypiplaný obraz. S tím si někdo musel dát děsně moc práce. to je obraz. Co prodat ten obraz? To je teda obraz, s tím musel dát teda práce. To je obraz. Úplně jako podezřele dokonalý, že jo, že prostě všechny úplně, i ty mrkvičky jsou prostě úplně jako by každá dokonalá, jako prostě z toho, to je přesně jako, mi to připomíná nějakou jakoby Blade Runner scénografii, že prostě úplně každá scéna je úplně totálně atmosféra prosvětlená, největší, všechno prostě úplně dokonalý. Ale co se mi na tom líbí je to, že vlastně krom toho, že to je jakoby takhle hezky promalovaný, tak je tam jakoby spousta věcí, kterých se jakoby postupně všímáš, jo? Že vlastně postupně do toho obrazu vstupuješ. Jo? Já jsem si třeba až po chvíli se všiml, že v té spodní části tam před tou kárkou leží nějaký pes, jo? Že jo? Nějaký ten bulldog, který je jako fakt tam jenom v tom stínu. Můžeš tam jakoby studovat ty detaily vlastně těch tý zeleniny nebo si studovat jakoby ty výrazy těch jakoby tváří tam vzadu. Na rozdíl od jakoby takových těch jakoby hyperrealistických jako promalovaných obrazů, tady ten má i přes tu promalovanost nějakou jakoby stylizaci, má nějakou atmosféru. Jako mě trošku ta atmosféra přijde kýčovitá, no, jakože ne, až prostě moc jako prvoplánová atmosféra, ale nevím, no, jakože tak můžu to nějak komentovat. Hele, dělal to Petrus von Schendel, tak nějak, nevím, jak to přesně čte, což je holandsko-belgický malíř poloviny 19. století. A on byl tím známý, on těch obrazů vlastně s tím osvětlením, těma svíčkama, lampama a tak, v podstatě to je celá jeho tvorba. Takhle jako romantická tvorba s tím lokálním světlem specifickým. A já jsem ten obraz vybral, protože mi se strašně líbí. Nejde jen o tenhle ten obraz, ale o ten jeho princip jako toho malování. On je opravdu jako snadno rozpoznatelný i tím dějem. A ač já normálně třeba tohleto období jako romantický nějak moc nemám rád, ty obrazy, tak ty jeho obrazy, jak jsou právě takhle jiný, jak jsou jakoby, mě ta atmosféra třeba té hloubky, jo, že vlastně vzadu vidíš ty siluety jakoby toho města a pak dopředu to jde a tam vidíš ty postavy, protože zase ten mozik ti doplňuje úplně ty informace o tom, že to jsou postavy, přestože vidíš jenom siluety. Pak jsou ty postavy, které jsou o krok blíž, tak ty mají zase už tam naznačenou třeba rozdílnost, že ten vlasy a obličej už jsou něco jiného a ten v tom plášti, ten průřez. A ty, co jsou ještě blíž, tak jsou ještě jako promalovanější. A pak i ty, co jsou na stejné úrovni, třeba tak některý jsou u svíčky a ty jsou promalovaný. A některý jsou od té svíčky na stejné jakoby hloubkový úrovni a ty jsou vlastně jenom jejich silueta. A to budování toho obrazu v této hrozně jemné atmosféře mně připadá strašně jako strašně klidný. Jako úplně se jako vidím v tom prostředí. Jako procházet se v noci. Já jsem třeba hrozně rád procházel vždycky noční Prahou. Když už je takový ten jakoby úplně bordel, ale takže jako klidnější a máš ty lokálnější světla a koukáš do oken hospůdek a tak. Tak to z toho jako cítím, no. A ještě zajímavý ta holčina vlastně, ta zelenářka, jak je přímo jako v kontaktu s tím divákem. Že ta jediná se mu jakoby věnuje. Probourání prostoru nebo toho.
No, že jakmile by se koukala někam jinam, tak třeba by to nebylo až tak jakoby osobní, ale tím, že vlastně seš jakoby dává tě do toho prostředí přímo, jo? Nejseš jenom nějaký pozorovatel, ale seš tam účasten, protože na tebe kouká. Takže i tenhle ten detail mi připadá hrozně mazaný. A ono vlastně to osvětlení takhle jako převrácený, to znamená, že není ten horní násvit, ale všechno je to jakoby ze spoda, ty stíny, jak všechno se jako děje jinak, tak si myslím, že i asi poměrně náročný jako na to budování, což mě vlastně no celkem je. Jako jedno, jo? Že mě vlastně je jedno, jo? Jestli tomu malíři to dalo práci nebo nedalo, ale nějak to jako oceňuju, že jako je fakt, že jak tam je ta hloubka takhle extrém, a jak to je právě hrozně pak realistický, jak tam má hloubka, no tam není má hloubka, co to si dělá, ale jak je to právě ten předek takhle jakoby výrazný oproti tomu zadku, pozadí, tak úplně působí, teď jak jsem se na to zadíval, tak jsem měl úplně pocit, jakoby se začala hýbat, jakoby byla u mě, ne? Jakoby byla prostě vystupovala z toho obrazu. Že kdybych to měl asi viděl ještě jako v reálu v celém, to celé velikosti, vidět na život, tak jako už teďka mám pocit, jakoby rozkry. Úplně jako byla ven z toho tabletu, nebo že je to dost zajímavý. Ty vole, úplně teďka mám úplně z toho haldy. Úplně tripuju, fakt teďka, když na to koukám, tak panáka tady. Úplně se mi to hýbe a úplně mi vystupuje. To je zajímavý efekt, to jsem protože většinou, když máš ty romantické malby, tak to jako je celý promalovaný, že jo, nebo je tam nějaká úplně jasná komunice na nějaký ploše a tady to je úplně, vystupuje ta postava. To je dobrý jak prase, no. To je zajímavý. Tak půjdeme dál. Tak to bíral Adam. To jsem bíral, jo. Jo? Je to obraz. To je dost dobrý design, no. Jako... Pro mě to není můj šálek, no. Že jednak jakoby, jako ty klauni mě jako neberou. Že jenom klauni jsou docela jakoby... Kdyby tam byly nějaký jako jiný charaktery, tak vlastně je. Mě to možná to, jakoby tohle vyclákalo. Tohle typ klauna jakoby nemám na to dobrý jakoby vzpomínky na dětství. Jaký zlíš zkušenosti s klaunem? No, jako vlastně jakoby je to hezký styl v té malbě. Ale mě neláká mě ten obsah, no. Asi to mám stejně, no. Je teda hodně zajímavá kompozice. Jak jsou všechny ty obličeje, ke kterým člověk automaticky jako tíhne, když vidíš postavu, že jo, tak vždycky jdeš k tomu obličeji, aby se ho identifikoval. A je nacpaný do úplně té horní části toho obrazu. A pak vlastně třeba od půlky dolů je ten obraz v podstatě jako některý nevyužitej, ale jakože tam jsou ty jo, nohy, ale tak to tam, jako... je to dobrý právě, že jako ten, je to prostor, záměr, ten prostor dává rozbít, jako úplně se vyprnout na nějaký zlatý hřes a takové věci, což je vlastně na tom to zajímavé. To je to možná, jako kdyby to bylo ještě kompozičně srovnané, tak mě to už vlastně vůbec nebaví, že to, co mě tam baví, je ta kompozice, no. Že mi to nutí klouzat těma očima nahoru a dolů a vlastně se na to pohybovat. Klouzat, kývat se s nima. Mě baví, já jsem si to vzpomněl, jak na to, když učitel hledá, koho by vybavoval, ne? Kuk, tak tady jsou ty žáci. Každý kouká úplně jinam, ne? Prostě. Udělá jako, že něco. No, tak on je tady to... A ještě jsem chtěl říct, že se mi líbí ty jako barvy, které jsou úplně jako smutný a úplně rozházený, jako by to bylo jak to, jako mimochodem, ale vlastně to jsou jakoby klaunský barvy, že prostě mají být jako barevný, ale jsou tak jako louký barevný. Tady to je vlastně současný americký malíř Bruce Holverda. V současnosti žijící. A on dělá takový jako hodně dynamický a stylistický obrazy. Já jsem si tady ten vybral právě kvůli tomu, že je malinko jiný než ty všechny jeho ostatní. Ale zároveň to je jakoby jeho obraz, jo? Že vlastně tam na tom vidět ten jeho styl. Já jsem teda měl problémy jako vybrat, který ten jeden obraz jakoby od něj jakoby ukázat, protože ono je lepší, když se jakoby vnímá jakoby ve více obrazech. Jako pro ně je jakoby hodně typický ten styl, že vlastně používá ty velký barevné plochy, že jo? Že vlastně to je taky dosti nastylizovaný, když to jakoby přiblížím. A nevím, no, to je asi tak všechno, co k tomu můžu říct. A já bych jen doplnil, že Adam má blízko k cirkusu. Dlouho proto furt ty klauni, aha. A dělá plagáty pro různý fire show a podobně, takže... Jo, ale jako designově je to skvělý, no, ty výrazy, jo, i to, že to jsou prostě klauni a jsou zvohejbavný, jako prostě na pružinách,
myslíte, jako čím díl na to koukám, tak tím víc mě to asi baví, no, bych řekl. Musel bych se asi jako znát toho autora. Mně to připadá prostě spíš jako, by to mělo být pro něco, kdyby to bylo vlastně nakreslený... No tak tady je prostor pro text. No, jako, že by to mělo být prostě na něčem nanesený, že by, kdyby to bylo na ilus, jakoby na nějakým užitým předmětu, jako fakt jako designová jo, věc spíš. Jasně, jasně, jasně. Jo, jako, tak, by to, tak bych to jako víc vnímal jako vlastně to, jako, jako obraz. Jo, to jsou takový ty obrazy s jasným jako záměrem, kam mají patřit, že prostě musí být někde nějaký, nějakým podniku, co mají společně s cirkusem nebo něco takového. Já jsem právě nevěděl. A že vím, od koho to je. No, nebudu říkat. Nebudu říkat, od koho to je. Nebudu k tomu nic říkat. To je taková jako opravdu milá knižní ilustrace. Jako hodně milá, no. Jako jo. A jako je to, ale přesně to hraje úplně do těch správných, jako no. Do těch správných not, no. Je tam spousta detailíčků. A je to ten přírodní domeček z těch, jakoby zašlej takovej, že jo. Ty dřevěný schody a všude tam trčí nějaký kořeny a nějaký... Ještě na lucernička, že jo, aby to bylo úplně... Jo, jo, jo. A všechno je vlastně jako přírodní materiály, viď? A je to prostě... A schody a zábradlíčka a no, tak to je jako sladký, no. To ani nevím, co víc k tomu jako říct. No, jasně. Jo. Jako, já... Prostě miluji dětské ilustrace, hrozně mám rád sledovat dětské ilustrátory a tak. A tady to, ona to má, to je prostě celá dětská knížka s takovýhle ilustrací, ale každá je úplně jako artová extrémně. Tady to je prostě obálka, to je jako ještě asi nejvíc jako jednoduchá, tam jsou úplně jako artový a úplně všechno to má extrémní atmosféru. A prostě já u toho úplně musím vykřikovat, když to vidím úplně, ne, už mě dejte pokoj, co tomu musím, neutočte na mě, to je úplně co to musím věc. Fakt nechat je, že vlastně, když už se bavím o těch dětských ilustracích, tak jakoby, já dětskou ilustraci mám teda taky rád, ale ono je mezi dětskými ilustracemi strašně těžký najít nějakou jakoby výraznou ilustraci, protože jakoby spousta ilustrativních stylů, jakmile to je pro děti, tak spadá do takového jakoby jednoho velkého pytle, velký roztomilý oči, že jo, takový no, ty bocovatý charaktery. Jo, ano, ano. A tady to se mi líbí, že vlastně vybočuje totálně, aspoň z mýho pohledu, z takový tý jakoby ilustrátorský šedi, jo, kde vlastně ty postavičky jsou takový jako jednoduchý, aby se v tom ty děcka orientovaly a maminky si tím listovaly a říkali si je, co patí holčičky a tak dál. A tady to prostě má ten styl a atmosféru, jo, to musím jako fakt, to musím fakt uznat, no. Takže jsem chtěl jenom jakoby se pochlubit tady. No, je to super, na to se klidně podívám na víc ilustrací. Jo. Tak. To je zajímavý. Tak já mám takový dojem, že vím i odkud to je. To vypadá, jako kdyby to bylo ze staroměstského náměstí, ze Skautského institutu, to atrium. To fakt takhle jako vypadá. Cože? Já myslím, že řekneš, že jakoby je tiskány. Ne. Tam to fakt jako asi to vypadá. Nebude, teda nevím o tom, že by se tam ten malíř jako pohyboval. Ale jako přijde mi fascinující a famózní, jak vlastně jedním otevřeným oknem můžeš dát jakoby celému obrazu příběh. Jo, mezi těma všema zavřenýma oknama, že prostě tam to, no. Já jsem, mě zase jako první, co napadlo je, že hrozně mě, líbí se mi, jak prostě jednoduchá, úplně jakoby zdánlivě věc, která se nikoho nemůže zaujmout, prostě jakoby jednobarevná zeď s moderníma operativně jako oknama, jednoduchými jak geometrickýma, tak že i to můžeš udělat extrémně jakoby zajímavý na pohled a můžeš, pověsil bych si to doma a koukal na to prostě každý den v pohodě. Jo, no. Hele, dánský malíř Wilhelm Hammershøi, tam je zajímavý, že když se ho najdete, tak taky jakoby vybrat od něj jeden obraz je těžký. A on právě, celá jeho tvorba je takováhle, jako všechna taková atmosférická. A on často dělal jako postavy v místnostech. Ale ty postavy třeba byly zády k tobě. To znamená, že to byly veliký, skoro prázdný místnosti, kam jenom prosvítal nějaký světlo a tam byl nějaký člověk, co si čet třeba. Nebo služka, která uklízá nádobí. Ale úplně jenom třeba jí záda. A všechno právě v takovýhle jako atmosféře. A je to naprosto vůbec, myslím, já jsem to vybral, protože mám pocit, že se vymyká úplně všem ostatním, že nedokážu najít jinýho malíře, který by vlastně dělal něco
To tak, ano, tomu podobný. Taky no. Nic nenapadá. A ten obraz konkrétně právě, že mi připadá hrozně jako zvláštní tím, jak se tam člověk jako dokáže jako do něj vlíct, že tady za ten, do těch dveří, po těch schodech, tam můžeš vejít, jo, vyběhnout po schodech a ocitnout se v tom okně. Jo, to je pravda, jak to úplně prostě sedí. Že tam máš ten prostor zatím a víš, že tam ten prostor jako je. Jo, to je skvělý, přesně. Že tam fakt můžeš všude chodit samobrazy, to je úplně jako neskutečný. A právě, že ten minimalismus, to, mě to úplně jakoby dráždí v tom, že sakra to chci taky, jako, to chci taky udělat. Jo. To ale taky jsou tam prostě ty pest, jakoby hrozně, ty, že jo, prostě je to zpestřený hrozně těma tu perspektivu schválně jakoby i to, že jo, přehnanou nebo jakoby špatnou, že to jakoby zajímavé uzvláštňuje, ale ne jako násilně, prostě když se na to podívám na první pohled, tak jakoby neskoumám, nepraští mě do očí jakoby kde je co křivě nebo kde je co jakoby jinak, ale působí na mě klidnou atmosférou a zároveň nenápadný prostě jakoby zakřivení nebo špatný jako čáry. Já si myslím, že to byly křivý už ty baráky, takhle jako... Tak ale až tak dále. Ale já bych taky řekl, že to je, že tam je hodně zná ta malířská perspektiva, že to je prostě ten pohled a ne ta fotka. Jo, že vlastně, že je to takový jakoby... Že tady v té úrovni a úplně jsem to takhle takový, jako... Jakoby, takový hloubky, no. Že možná, že to je právě i to, co tam člověka víc stahuje. Kdybys to fotil, tak bys třeba nedokázal toho záběru dostat všechny ty věci, všechny ty aspekty toho. No právě. Toho, že bys měl prostě nějaký jako výřez daleko divnější, než je přesně tato, ta hloubka, ve které se můžeš trošičku jako pohybovat takhle. Taky mě tyhle obrazy hrozně zajímaly naživo, jak jsou jako velký a jaký to je stát před nima. A hlavně to je úplně strefil do mého stylu, protože i to téma je moje nejoblíbenější jako srdcový, protože já miluju výhledy z okna na starý baráky. Právě, že já ani nemám rád výhled z okna jakoby do přírody, mnohem radši mám výhled, kdy z okna se podíváš a vedle tebe jakoby celý, kde ti zabírá nějaký jiný starý barák. Taky ty křivolaký dvorky starý. Jo, jo. Na střední se pamatuju, že na záchodě pánským byl výhled a přímo jakoby na celou zeď starého baráku, úplně jako rozpadajícího se. A já jsem tam chodil jakoby třeba 10krát denně, při každý den jsem žádal, jenom abych se jakoby koukal prostě aspoň 5-10 minut na ten výhled, protože mě to úplně strašně uklidňovalo, bylo to moje nejoblíbenější jako věc na té škole. Takže to je úplně jako... Nejoblíbenější věc ve škole, záchod. Jsem si dovolil sem nevložit obraz, ale ilustraci. No to, tam bylo spousta ilustrací, ale... To je vada, no tak to je síla. Ty vole, no tak to je mega hustý. Ty vole. No to si děláš prdel. Tak to je teda extrémní. Tisk, nebo co to je? To je perokresba. Je to perovka? Není to fakt linorit? Ne. Když on ten týpek tak dělal i dřevořezy, no. Ale on... Proč by ne? Ale já teda k tomu něco řeknu. Já teda k tomu něco řeknu, protože to je Franklin Booth. A to je vlastně, tuším, anglický ilustrátor. A ten byl právě že známý kvůli svému úplně jedinečnému stylu na perokresbu. A já tady toho člověka opravdu jako totálně zbožňuju, protože prostě to, co on dokáže nakreslit a jak to vlastně pojmout, mi prostě přišlo úplně geniální. Tomu, koho to napadne vůbec úplně takhle geniálně jako spojit ty mraky s tou obří postavou, ještě jak to úplně, jak tam je ta hloubka tady na zemi, tak to právě miluju, když je tam pořádně jakoby ta hloubka, že jdeš to prostě do vzdálenosti, že naznačíš, jak moc je to vzdálený, a o to větší to pak dodá jakoby monstróznost tomu objektu, že prostě jak moc je to ta smrtka jako velká, to má extrémní atmosféru, to jo. No, to je teda podařený, no. A to mi teda zajímavý, že ta smrtka má jako obilí v ruce. No, no jako hladomor, jako že jo, že prostě. Jako že je žne, jako klasy. Jo, tak takhle, že jako kosí, jako prostě celý národy, nebo celý jako jo. Stovky lidí. Sklízí. Jak tam běží. Takže ta ilustrace vznikla těsně po první světové válce, tak, nebo což to bylo takový jako kontext. To je tak z toho zřejmé, no. To je mi připomíná úplně Bekšinský, ono mě taky tu atmosféru, že mi to úplně dá ten pocit skvělej. Je to prostě dokonalý linky, to je úplně... No je vidět, že máš rád, že ten tvůj jako lámaný šraf, kdy část děláš jako a pak pootočíš ten šraf, a jinou část šrafuješ to, tak to je všem, kde jsi to vzal. V jednoduchosti je síla, jsem původně chtěl říct k tomu, ale není to pravda, jakože tady to není jednoduchý. Jo, že vlastně sice je to jako dvoubarevný,
ale nebo tříbarevný, já nevím, jestli to je tak jo, blízko, no možná, že jo, není, možná není. Jsou jenom hodně blízko linky, to dělá tu tónovitost. Ale je to jako strašně, strašně náročný, je to jako složitý, těžký. Není to jakoby primitivní nějaká, nějaký zjednodušení. Jo, i to, že prostě dokážeš těma linkama, to není co obdivu, že těma linkama dokážeš přesně definovat postavy. Tady vlastně on potřeboval rozdělit tam hlavně na dvě plochy ten obraz, aby tam dal dostatečně jakoby kontrast, aby šli rozpoznat ty mraky a to extra vzadu. Takže tím pádem tady to muselo být jako tmavý a i mezi tou jako tmavou plochou dokázal díky těm jakoby linkám a díky tomu správnému rozdělení těch tónů úplně přesně jako definovat ty tvary těch vojáků, že to prostě takhle jakoby... Šikovnej kluk. To se najdu, no určitě to. Hele, já vlastně přemýšlím, co si o tom mám vlastně myslet, protože vlastně ono to je takový, taková ta naivní jakoby ilustrace, bych to jako zařadil. Jako jasně, je to lepší než běžná naivní ilustrace, kterou jako já osobně třeba nějak moc jako nemusím. Ale tady to má jako velmi jako zajímavou jakoby barevnou paletu, nebo mám rád jakoby ty kontrasty jakoby těch zelených a těch červených. Ale vlastně... Já jsem tak plynule zpřechodovaný, že to není jakoby, není to napálený vedle sebe, že jo? No. Že tam jak to přechází z té oranžové přes ty žlutě jakoby do té... Tak to je tak jako plynulej přechod, že to působí zase dost jemně. Jo, no. No je to zvláštní. Je to jednoznačně zvláštní obraz. Ještě tím, tou hlavou, jako, co to jako je, že jo? Co to má za ten... První ten je jako, že má pytel na hlavě, ale zase tam by neměl ten dlouhý nos. Ještě, že jde po páze vodit, to mi je taky nějaký furt nepříjemný. Takže to je fakt dobře udělaný a úplně jako cítím, jak jde v hadrech ve vodě. Prostě jo, to je na tom dobrý. No. Nepohodlný. No nese valíček ten týpek a nevím, prostě našel jsem nějaká kámoška byla na nějaký jeho výstavě a viděl jsem nějaký fotku z té výstavy a říkám, to bylo, co to je za hovadinu, ne? Prostě nějaký úplně jako přesně naivní jako domečky. Úplně. Co za sračky a pak jsem si říkal, a měl jsem z nějakého důvodu podobně, jsem potřeboval se na to podívat znovu. A říkám, ty vole, proč mě to jakoby přitahuje tak? A pak jsem se nacházel další obrazy a úplně jako specifická atmosféra, úplně jako hrozně útulný mi to přijde, ty obrázky, jo. A jmenuje se Mor, ten obrázek. Mor? Mor. Aha, tak to bych ani neřekl, to mě připadá tak jako spíš příjemný. Já myslím, že to pojmenoval prostě jenom, že mu to asi, pak když to namalá, mu to evokovalo tu morovou masku, ale že to asi nebyl mu záměr. No tak třeba... Kdo ví, že? Třeba mora. Ale prostě atmosféra, no. Taky. Ty vole, cože? No tak to je... To je teda kekel. No Václave, fuj. Takový hnusoty sem tahat. Tyjo, to je super. To je fakt super. No jako bizar, asi jsem ještě neviděl povedenější čarodějnici. Jako víc, ty vole, jako víc hruzostrašnou, ale zároveň jakoby ne na sílu, ale přesně klasickou čarodějnici. Takhle je prostě vypadá to Baba Yaga nebo ta čarodějnice. Jo, přesně tak. Ne jaký, jakoby nemá prostě tesáky a dost to je prostě jako lidská tvář, ale zároveň tak extrémně jako děsivá a příjemná. Co se mi na tom ještě extrémně líbí, je vlastně i ten jakoby barevno-tonální kontrast, že vlastně ten celý obrázek je takový jakoby temně zelený, až jako no prostě do tmavý zelený. Ale tam uprostřed ti úplně svítí ta malá holčička, která je prostě ještě osvětlená tím sluncem. To je čistá, malá, úplně čistá, malá, s těma růžovýma kytičkama v těch vlasech. A vlastně kolem ní všude ještě svítí to světlo. Ale vlastně, jak se posuneme vlastně směrem k té blíž té ježibabě, tak ta už je vlastně v tom jakoby pološeru, jo, v tom polostínu. A je to úplně skvělý kontrast. Ty, jakoby pane, ještě to je bizar, umocňuje, to je jako ještě umocňuje rozdílnost těch dvou postav, co tam je, vlastně ty malý, krásný, nevinný holčičky a ty fakt babizny. Ještě jak se směje tak, jako smrdovsky. Úplně mi to evokuje jako tu úplně jako šílenou jako chuť, ty vole, jako
pošpinit, ty vole, jako, nevím, no, jako jí zblajznout prostě. No, jasně, no. Pedofíle nějaká z toho, nebo úplně nějaká, jakoby, ale taková ta, jako, úchylná úplně extrémně, nebo něco takovýho. Takže ještě rozemila vdázní mastičky. To přesně, a úplně, že se vstupuje jako různě, no to je, to bude fakt zlý, no. Hele, jmenoval to nějaký Alessandro Poli, je to nějaký současný Němec, ale jako zajímavý je, já jsem koukal na jeho další tvorbu, samozřejmě mě to jako zajímalo. A jeho další tvorba mě vůbec nebaví. Je to, on dělá tak jako přebarvený ilustrace prostě až jako disneyovský. Pak najednou vystřihnul tohleto, jo, to mu tam prostě nějak vyšlo. A čím mě třeba ten obraz jako zaujímá ještě, jak je tam, jak je ta postava té černice hrozně obrovská, jak si postavíte, že by se postavila. Jo, to je gigantická oproti té malý holce. Ten mě to úplně, strašně to úplně zamrazilo. Tady byla až do stropu prostě. Ten mě to úplně zamrazilo, jak jsem si to uvědomil, že to je fakt to je úplně sto... Je prostě... Saruman, ty vole. Ty vytřeštěný oči, ne? No. No ona nemá ani oči, ona nemá zavřený, ale a zároveň ty ani nemá oči, jenom prostě... A ten úsměv prostě jako ty skvělý, píčo. Úplně skvělý. A, to je úplně to je bizár, super. To je jako hustý, no, to miluji. To se mi strašně líbí a právě že přesně to, že jako jak jsi říkal, že tam nejsou žádný tesáky a oči podlitý krví a nějaký takový jakoby... Jako český horor klasický, no, ale ten romantický. A ještě ani, já si hodně nevidíš jako do očí tý... Já se hodně můžu představit jako právě to rozpohybování, jak se jakoby hejbe v takových těch... Jo, přesně. Pomalým, plynulým jako... Ty a dělá ty vošklivý pohyby prostě. Ty vole, to úplně to vidím. Ty vole. A ty se jako zpomalí a ta holčička na ní kouká, fouká ten vítr a ona jenom na ní civí. Ty vole, to bych chtěl tohle jako zanimovat, tímhle přesně stavem, jak jsi jako zavol, to by byl úplně jako... Super horor. Největší jako masterpiece hororový, co bych kdy jako viděl. No. No to je si. Super. Tak to bylo. Tak to je fakt highlight, no. To zdal ty, ne? Ne. To vypadá jak to moje prostě, jak děláš ty portréty. To by vlastně jakoby, kdyby někoho zajímalo, kdo nás inspiruje, nebo jako, kým jsme se inspirovali, tak to je vlastně jako pořád o tom, kdo nás inspiruje. To bylo, no. Ale tak to je strašně moc, že lidi. No, to jistě, prostě... no. Taky může být hodně díl. Jo, tak to... Hezký moment, no, zachycený. Těho, kdyby nebyly tak tvrdý ty kraje, tak bych řekl, že to je Bernie Fuchs? Není. Není, jakoby, že tam vysvětá to plátno a tak, to není jako v jeho stylu. Ale jinak vlastně takový to, ta jednobarevnost, vykontrastovaná tím pozadím, mě hodně připomínala Bernie Fuchs. Hrozně zajímavá textura, je, kdyby to, zároveň tam jsou jako tahy, že? A zároveň to vypadá, kdyby jako to volal nějakým válečkem, nebo prostě... Ne, mi to připadá, jak kdyby tam ta barva byla nanesená, ale pak se škrábnou. Jo, ano, to je hustý, to mě baví. To nechává ty zadrhlý jako části. Miluju textury špachtlí, jako obecně tahy špachtlí a textury špachtlí nejvíc miluju. Ty jo, bychom si mohli dát jako téma špachtlovačku. Jo, tak to tam musíme zapsat. Jako techniku. Spoiler, bitva palet. Přesně, podívejte se na naše bitvy palet, pokud je neznáte, ale to znáte samozřejmě. Jo, určitě. Každopádně i ta zajímavý mi přijde, jak ta zelená s tou oranžovou. To je asi vytvořený s tím vnější modrý, ne? To je prostě dvoubarevná záležitost. Jako nevím, jaký mám z toho pocit, no. Ten jako ještě da, jako smutný výjev v vozovkách, ale ta teplá úplně jako byl, jak nějaká mexická babička, která jako něco se modlí toho svého gangsterského vnuka. Já možná k tomu řeknu pár informací, a možná určitě. Ne. Jo, ale tady to je současný malíř španělského původu jménem Nicolas Uribe. A já ho mám rád z toho důvodu, že on vlastně začal, on vystudoval nějakou tu školu na tady to a vlastně dělal takový to klasický moderní umění, jo, vlastně takový ty rozlítaný perspektivy a takový ty jakoby zdánlivě nesouvisející obrazy, které nedávají smysl. Ty máš rozlítaný perspektivy, to já to nejsem. Ne, ale to bylo jako fakt takový ty moderní obrazy, jo, takový ty temný, jo, takový, o kterých jako se na ně koukáš a vlastně nevíš, co si o nich máš myslet. A mně jako se na něm strašně líbí, že vlastně on se na tady to v jednu chvíli úplně vybodl.
začal malovat jakoby úplně nejvíc běžný lidský výjevy ze svého okolí a ze svého života. Portrétovat vlastně lidi z jeho okolí. A je v tom strašně dobrý. On má jako strašně skvělý způsob vlastně i stylizace těch postav. A je strašně těžký zase od něj vybrat jeden obrázek, kterým bych ho jako vystihl, protože já jsem vlastně jsem strašně dlouho jako vyhledal, který obrázek by mohl být ten jeden. Mm-hmm, a potom jsem si řekl, hele, já vyberu tady ten, protože vlastně malinko vybočuje, že je vlastně podaný i v takovýchhle barvách. Jo? On má většinou jakoby mnohem víc stylizovaný ty charaktery a mnohem víc jakoby realistický barvy. Jako mě jsem si úplně uvědomil, jak je hrozně zajímavý, že portrét je tak jakoby věc, co útočí hrozně na tebe, jako na emoce. Že přijde mi zajímavý, že prostě portrét, když namaláš, můžeš namalovat portrét jako úplně cizího člověka. A není, já bych si to pověsil doma klidně, koukal na to každý den na portrét cizího člověka, kterého neznám, že jo. Ale, a ještě starýho, ne jako hezkýho, že jo, ale prostě lidská tvář, ještě jako takhle bych mě zachycená nějaký jako reálný, autentický výraz, tak je prostě hrozně přitažlivá. No je to hrozně zajímavý, že ve finále si člověk říká, jo, to je to téma, který vlastně bych chtěl dělat, který jako, jenže ono pak to najdeš jako v každém tématu, že vlastně no, v tom malířství každý téma pak se někdo namaluje fakt jenom prostě dvě skleničky na stole a pomeranč a je to tak namalovaný, že říkáš, ty vole, to je vlastně jak pravda, můžem dát z takových blbostí vlastně pravda, tohle, a já chci malovat zátiší prostě, no, všechno působí mohl, prostě, že když to uděláš krajina, dobře, že jo. Všechno působí dobře, když to uděláš dobře, no, buď seš týpek nebo šáša. Hele, ty jo, jako já na jednu stranu strašně jako respektuju ten skill toho daného malíře nebo toho daného autora, autorky, který tady to jakoby namalovala, jako se vším všude, jo, vlastně anatomie, barevná skladba, skvěle zvládnutá perspektiva, která je potom jakoby porušená vlastně třeba i na tady tom stole, že jo, který jakoby v té perspektivě úplně nejde. A myslím si, že to je záměr, jo, to že to je takový jako nepochybně záměr. Ale vlastně já nevím, co si o tom obrazu mám myslet, protože vlastně nevím, jestli se mi jakoby i má jakoby líbit, jo? Protože tam je vlastně tolik věcí, jo, že a vlastně když jsem se jakoby i koukal, tak mi jakoby ten obraz v té chaotičnosti ani nepřijde vlastně hezký, jo? Že vlastně kdybych si vzal třeba tu pravou dolní čtvrtinu obrazu, tak by to mohlo fungovat jako teoreticky jako samostatný obraz. Stejně jako třeba ta levá třetina zhruba by taky mohla fungovat jako samostatný obraz. Vlastně ten stůl by mohl být, ten stůl by mohl být samostatný obraz, že jo? Je tam, jo, je to čím, a hrozně to. Vlastně mi přijde, že jakoby tam je těch věcí tolik, že už vlastně se v tom jakoby ztrácím a necítím se jakoby příjemně, když se jakoby na ten obraz koukám. Hele, ten obraz v první nějaký fázi jsem si říkal jako hippíci. A v druhé fázi jsem si říkal feťáci. A pak ale zase se to takový zpochybňovalo. Když jsem se zadíval nějak trošku víc, tak třeba nevypadají u tohle typka, co tam stojí s tím cigárem, tam se jako jistý nejsem vlastně jako ničím, ale třeba ta ležící holčina, ta levá, do které vidět do obliče, tak vypadá svěže. Vypadá svěže až jako šťavnatě a není to vysklá fetka nějaká. Ale přitom i ty propriety, co se tam všude jako válej, mě zase to feťáctví jako tak nějak navozujou, jo. Že mi to připadá prostě, že tam jako, přestože tam třeba nejsou úplně konkrétně vidět, ale všechny ten jako bordílek drobnej, mi připadá prostě jako to. Hrozně divný jsou ty tečky nad těma holkama, protože to mi připomínalo hrozně mouchy, ale zároveň to mouchy nejsou, jo, vzhledem tomu, jak to vypadá, pak když se na to zaměříš. Ale nikde jinde se to pořádně jako neopakuje, jde to trošičku za tu stěnu, za ty stolky. Ale první právě dojem je takový, taky jakoby špíny nějaký. Ale pak zase ta špína tam není. Je to vlastně takový jakoby
Jakože ti to hodí vlastně nějaký dojem, ale jakmile ten dojem prozkoumáš, tak zjistíš, že je mylný. Mm-hmm. Jakože vlastně ten obraz vlastně pořád zpochybně a já vlastně furt jsem se nedopátral toho, cože vlastně teda jako to je. Což je divný, když tam je tolik jako mm-hmm. popisných věcí, že jo, to by vlastně mělo být docela jasný. Mm-hmm. Je tam přesně tak, tam mraky indicí, ale jakmile nějakou indicí začneš zkoumat víc, tak zjistíš, že vlastně ti nedává odpověď. Mm-hmm. Což je, na jednu stranu to je možná skvělý, že vlastně tohle udělat, tak nekonkrétní obraz s tolika konkrétníma věcma je možná jako dobrý, pokud to byl záměr toho autora. A pro mě je to matoucí. Mm-hmm. Ani nemůžu říct jako odpudivý, protože zase vlastně je to obraz, který by tu moji pozornost, kdyby vysel v galerii, tak by jich dost dlouho jako podržel. Mm-hmm. Že bych právě řešil tohleto a já nejsem zvyklý, já mám pocit, obrazy, u kterých vidím jako otazníky, že ten obraz se mě na něco vyptává a že ten autor mi říká, abych se nad tím přemýšlel, tak většinou řeknu, já ti na to seru, protože ti to nevěřím, protože jo, já nejdu koukat na rebusy, já neduším rebusy, já chci stvít obraz prostě. Ale tenhle ten obraz je nějaký způsob. To nejsou jako symboly jako nebo hádanky. Že no, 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 že mám pocit, že to tam jako není, že tam nejsou ty přímý jako právě takovýhle jako útoky na toho diváka, ale to. A přitom jí vlastně jako nerozumím, jo. I vlastně, když si vezmeš ten děj, jakoby co to je, jako. Co to je za lidi, jako kde jsou? Tam místo znamená okna. On stojí, oni ležejí, on stojí tak jako divně. Je to hrozně, je to teda zvláštní obraz, no. Já teda tomu řeknu, nevím teda, jak se jmenuje ten týpek, nějaký Číňan, teď jsem z toho všiml, já jsem prostě ten obraz jsem někde viděl na Instagramu. Asi bylo dobrý pak zjistit, aby jsme. Jo, to tam dám, určitě o tom potom napíšu. Hlavně, abychom to mohli použít legálně, ne, ten obrázek. No. Že bychom měli uvíct autora. Jo, to asi nevím, jestli někdo kontroluje, ale whatever. Ale já si, to, v kontextu, kdy jsem to objevil, tak to bylo, když jsme nějak cestovali s kámošema a pak nějak v té době, v té stejné jakoby chvíli jsem to nějak viděl a hrozně se mi líbila ta první atmosféra. Nikdy jsem vlastně na ten obrázek jsem se nikdy nekoukal tak dlouho. Několikrát vždycky se na něj občas kouknu po nějaký době, ale pár vteřin, jenom si připomenu ten pocit z toho a ten pocit je prostě jako vedro, ale to příjemný, když si vedro když jsem si představil, jako když sedíš na kreslení silnice v létě, totální proti sluníčku a ty stopuješ třeba kámošima někam do tepla do Itálie. A přesně to mě evokuje. A teď jsem nad tím přemýšlel dlouho, jak jsem si jako vlastně uvědomil, že to může být jako dovolená, že to je prostě jako hostel nějaký a oni tam mají jako hadry a je prostě vedro a jenom se tak jako chillujou s kámošima. Ale ta barevná paleta, to jak je to prostě žlutý úplně a jak jsou slečený, tak to vedro, ale to příjemný, kdy jsou vlastně v pohodě úplně, už smívají se, prostě vykruz tam, dělají tam prostě hovadiny, týpek to se tam prostě vstoupil na postel, protože už nemá kde stát a jinak se tam vykuře v pohodě. Celý mi to prostě evokuje extrémně jako příjemnou prosuněnou atmosféru. Nikdy jsem ani nepřemýšlel nad tím přesně, co to jako znamená, o co jde, prostě je tam teda jenom pocit. Jak je to celý vlastně zahlcený v těch žlutých a oranžích, v těch teplých jako barvách, že tam není nic, co by to vyvažovalo, že vlastně jediný modrý objekt je ten igelit na tom koši, prostě ta tamhle pruchna láhvy. No, taky a pak jako žluté, že jo, taky jsou tam žlutý a desky. Reflektuje jakoby to okolní to, takže je to spíš jako tyrkys, není to fakt modrá. A i přesto, že ten obraz je tak jako přepálený těma teplými barvama, tak jako udržuje nějakou harmonii barevnou, to jo, no. Což je teda taky dost jako vlastně extrém a mě to překvapuje, že to funguje barevně. Tuhle paletu jsem si říkal, mám ho uložený hlavně, protože jsem si říkal, tuhle paletu musím použít. Už jsem měl pár návědů, kdy to chci jako použít, tady tu paletu přesně, a protože mě hrozně baví. Dobrý. A nic jiného se hodně neviděl od toho autora. Ne, vůbec, to je nějaký jestli random nevíš, obrázek na Instagramu. Prostě jeho jméno, tak jsem fakt zvědavý, jestli chci udělat něco dalšího, jo, jestli to bude, nebo o čem to bude. Cože to vlastně jako, na co to sakra koukáme. No dobrý. No. Tak jo, takže tak jo. To máme hotový. No. Tak jo. To bylo rychlý. Tak to někdo ukončete. Konec. No, ještě musíme říct to, ať posílejte, to budem říkat v každém díle, ne? Posílejte ty. Ty to posílej. Ty. Kdyby se vám nějaký obrázek líbil a chtěli byste, aby jsme ho okomentovali nebo nějak se na něm zamysleli, tak nám ho klidně pošlete, buď to na náš Facebook nebo PO Box. Nebo PO Box? Nebo e-mail? Připište k tomu i nějaký komentář, kdybyste o tom chtěli něco říct, proč jste to vybrali, co si o tom obrázku myslíte.
a my to možná vybereme a skonzultujeme. Takže nás... Skonzultujeme, jo, to je dobrý. Probereme. Skonzultujeme. Takže nás odebírejte, sdílejte, lajkujte, komentujte a těšíme se na vás někdy příště.